Tak lidi, všichni, ahoj, já vás neslyším, ahoj. Ahoj, tak, my jsme Beatbox Company, tohle je Maybeast, já jsem Fuzi, to je PJ. Ahoj. A vy si asi říkáte, že jo, Beatbox, panebože, oni dělají muziku pusou, co to bude za hotmatilku. Ale všichni znáte to, když posloucháte nějakou písničku a teď vás to dostane a my většinou, ještě než jsme uměli ten Beatbox, tak jsme dělali takový to. Vlastně znáte to všichni, všichni to děláte nebo si pískáte. A my jsme si prostě řekli, že to upravíme. A právě přesně těma třema písmenama, protože jsme začínali. A rozhodli jsme se, že prostě dáme dokupy několik pus tady, jednu, druhou, třetí. A všechny písničky od známých nebo našich, tak děláme jenom pusou. Takže všechno, co uslyšíte, není nikde pouštěný, je to přímo z naší pusy do tohohle mikrofonu. A my vás do toho zasvětíme. Takže vám ukážeme, jak ten beatbox vypadá, když to dělá jenom jeden člověk, jo? Takže začne třeba tady PJ, začne. Jo, tak solko chvilku si dám. Zabiju. Jedno, jestli chcete nějaký rychlejší dát takový. Děkuju, děkuju. Nestýďte se zatleskat. To byl PJ, potles pro PJ. Dáme si druhý solo. Jak říkají, pro druhýho cápka. Baby se. A tak vám ukážu takový, že můžete spojit beatbox a jakoby i mluvení. Takže já vám povím něco o mých členech rodiny, takže... Pane bože. Táta. Sestrajta. Táta. Tak něco rychlejšího. Tak co, jak se vám to líbí? Děkuji, děkuji, ještě si dám jednu. Zalali mi uši, kreté. Tak teď a jdeš Fuzi, na to je Maisy. Přijďte Fuziho. A já vám ukážu jednu písničku, já jsem s ní začínal, protože já třeba hrozně rád zpívám. Takže začínal jsem s jednou písničkou, kterou vám tady ukážu, kdo mě zná, možná i zná taky tu písničku. A já začnu. I don't want nobody, I don't want nobody baby, only if you, there's something about your body, I'll be thinking about nobody, body, body, but you.
Ten tam přidám, jo. Je to jednoduchý, když se chcete zkusit, je to jako když uděláte ale zatlačíte strašně, když se z toho... Víte, co myslím, já nemůžu. Takže prostě uděláte... A ono to vyleze prostě, jo. Já jsem si mám takovou jednu kusičku, ta teda není moje, já jsem si ji převzal, trošku upravil, ale hrozně se mi líbí, takže poslouchejte, jo. Every day you're in my mind. It does it mean I love you. Everything what you want, what do you want? It does it mean I love you, view, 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 view. A bíty. The day you play my mind, does it mean love you? The thing about you want, what do you want? I love you. Tak to seklo. Company. Tak co? Tak lidi. Děkujem, děkujem. To byly solo.